52. minuta, Edenem projel mráz. Jan Kuchta pálí za Spartu, je to první náraz. Slavia se zvedá, ve 31. je tu smích. Murphy Dorley srovnává, naděje v očích našich. Druhý poločas začal, Sørensen trefil roh. 1-2 pro soupeře, tíha jak balvan u noh. Jenže Štěpán Chaloupek v 52. dává gól. 2-2 a stadion je v plamenech, to je náš symbol. Minuta na to David Zima, 3-2, obrat je tu. Slavia vede, vítězství letí do celého světu. Pak přišla 59. Chorého zbytečný zkrat. Červená karta, oslabení, musíme o víru se rvát. Boj o udržení, krev, pota, hrdost sešívaná. V 10 držíme skóre, i když cesta je trnitá. V nastavení na střídačce Douděra vidí Rudou taky. Na celou sezónou se stahují ty nejčernější mraky. Devadesátá pátá, 5 minut do konce snu. Fanoušci vběhli na hřiště, srazili nás do stínu. Napadají hráče, ostuda na celý fotbalový svět. Tenhle hnus nejde vzít nikdy zpět. Neukáznění fanoušci, co se za Slavii schovali. Celou sezónu svého klubu v jedné vteřině zahodili. Všechna práce, všechny body, všechno je v prachu. Zbyla jen hanba a hořká pachuť strachu. Zahodili titul, zahodili naši čest. Pro český fotbal je to ta nejtvrdší pěst. Zkažená sezóna, ticho v Edenu.